Zdar lidi, tak jsem zase zpět po další odmlce. Vítám vás u dalšího videa, tentokrát na začátku přípravy 23, kdy se chystám jít na podzim. Zatím se chystám do Elite Pro, ale možná tam proběhnou nějaké změny, je to kvůli tomu, že nevím teď, jestli budou dostatek závodů, ale to zjistím tím časem. Každopádně máme zhruba nějakých 17-16 týdnů, tak je čas s tím něco udělat. Takže sledujte, budu se snažit tuto tu přípravu trošku víc dokumentovat a užijte si tohle video. Já se jdu teď po ránu trošku vykoupat. Tak zatím. Láme. Díky, máme luku. Jinak co se týče stravy, furt stejná nuda. Rýže, maso, brokolice, přijde nějaký vajíčka. Obecná kaše. Toňa si jede kuřecí stehno s bramborama. Máš svoje? Ne. Ne? Chceš moje? Jo. Jo? A já pak budu mít málo. A co to na tom stole? No. To nám máma dá. Takže jak říkám, ve stravě, furt stejná nuda, snídaní nějaký vejce, ovesná kaše, třikrát rýže s masem, protein s nějakýma rychlýma cukrama po tréninku, k večeři tvaroh s proteinem, občas nějaký oříšky, nějaká čokoláda, podle toho, jak mi to sedí, jak mám chuť. Mám zhruba okolo, teď okolo 500 sacharidů, 400 až 450 bílkovin, a okolo 100 až 120 tuků, jak to vyjde, náročný trénink a tak dále. Takže to je jídlo. Co nám řekneš? Máš rád jídlo? Co? Dal bys jíst jídlo? A co chceš? Chceš tohle? Jo. Brokolici, jo? Tohle ne. A chceš maso? Ne. Chceš rýži? Tohle. Tak už nemám 500 sacharidů. Tohle nemůžeme dát na internetu, to nás máma zmasakruje. Ty budeš po Frantových a oni tady hvězdy, ty vole. Čapá, jsem si říkal, co to je za velký chlapa. Já si to takhle dotočím, vole, jenom povídejte, vole, co tady probíráte. Doufám, že Tomáš kouká na moje videa, vole. To nevím, jestli cvičí v Praze stejně jak tady. Já už tady čekám 15 minut, ty vole. On tady řeší nějakou hudbu, ty vole. Fakt. To vole, nevím, co dělá v Praze, ale tady, ty vole. Ne, pravda, on tady pláká. Jo, to tady úplně to serou tady, ty vole. Já je takhle na práska. A zahodím. To pošlu přímo video Tomášovi. Podívej se, dá si tyčinku, ty vole. Sedí tady jak v traktoru, ty vole. Počkám, až mi najde F. Ty víš, že to tam nemůžu dát teď, kvůli tomu. To je Rambo dílna. Hardcore gym dostanovej kabát. Ještě jste neviděli na mých videích. Dneska trochu změna. Na nohy. Už jste viděli. S Pepou Květoněm využiju toho, že je tady. Že tady seká trávu. A dneska dáme nohy. Takže koukejte na video, sledujte. A držte mi palce, abych to přežil. Už na to koukáte, takže
Jestli na to koukáte, tak jsem to přežil. První cvik, 4 série lejtka. Čo? Jsou balvany. Cvičíte nebo necvičíte? Už jste začali? Já nevím, že mi budu hodně blízko, pač. Malej koník, král západu. Pane, až nahoru to dotač. Jedu. Hop. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. A šest. Přemyslení. Pět. Pojď, nebolí. Nebolí. Tři navíc, jo? Pojď, jedu.
Hop. Jedu. No, jsem nažral dortu dneska, vole. Já to nevím ani bezíček, ty vole. Ty co? Tak pojď. Založ si tam někam ty stehna. Pojď mi vzal ta sedačka. Pojď, dva. Nahoru. Ještě dvě, pojď. Tady. Jedno přebíhání. Čuňkovej běh. Pohodě, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, lightweight. Máme tady pro Pepu malé motivační okýnko. Čus. Poslední 20. Posledního cviku. Pepa. Musím ho natočit. Aby šlo vidět, jak jich Pepa udělá 20. Tak pojď Pepa, to budeme počítat na hlas. Jedna. Dva. Tři. A bude se koukat burák, když spíš, jo? Čtyři. Pět. Šest. 7, 8, 9, 10, to je ono, jsi v půlce. 11, 12, 13, 14, pojď, 15, 1, 16, 1, 17, 1, 18, 1, a 20, pojď. To byl on. Jak to ukazuješ? To tak intenzivní.
Tefo? Já kontroluji, jestli má podlaha. A je rovná. A ten sloup není opravdu rovný. Ale popo, tak máme podívat před tou mechanem dále. Tak, už jsem doma. Máme po tréninku s Pepou. Byl to výživný trénink teda. Pepovi děkuju, že si se mnou takhle zacvičil. Takhle těžký trénink, když má vlastně po přípravě, tak už nepotřebuje teď jezdit tak tvrdě, dávat tomu tělu takový čočky. Tím, co já naopak teď jsem do přípravy teprve přišel. Takže Pepo, díky ještě jednou. Myslím, že to byl pecka trénink. Potřeba bych nějakého takového tahouna trošku. A doufám, že se vám video líbilo. Zase se budu snažit točit trošku více, aby jste mohli sledovat trošku moji přípravu a to, jak to jde. A třeba na co se připravuju. Budu se snažit tam dávat i nějaký zajímavější témata nebo něco, i když prostě ta kulturistika je de facto furt o tom jednom. Ale aspoň uvidíte tak trochu více do toho třeba, jak to dělám já, nebo do toho mého soukromí. Prostě budou ty videa podobného typu jako bývaly, takže komu se líbily, tak ať koukají, komu ne, nekoukejte. Každopádně, až budu mít teď chuť, tak se konečně půjdu najíst. A to roste. Takže děkuju, že jste sledovali a ať to roste i vám.